Staudamm werden herangezogen. Tak to nemáme. Tak to je. Thank you.
Thank you.
Und man sagt, jetzt guckt hier. Jetzt guckt hier. Das ist nicht hin. Das nicht hin. Du weißt ja, wo da dann zu dir, ey. Gas, ja, na ja. To je v prdeli. Gas. No. Tak to bylo utrhliny všechno. No hele, ono je to taková deštěvora. No je to křupice, tak to ještě jde, no. Tak, nezbývá než ležet ve stanu. No tak jo. Co dělají plazeči po horách nejčastěji? Válí se ve stanu. To mají nejraději. Střídat noci. Vyhrané tam to cvičí s tím sněhem, tam musíme ještě kilo. Teď je to v konstrukci, jenom naštěstí. Ty krásné, ne, neužijem. Tak to je tornádo lůd. Tak takhle my si tady povíme. Asi se bude muset ze stanu vykopat, uvidíme. No hele, otevři si tu pravou, Dané. Jo, ja, dobrý. Thank you.
Pořádně to rozhoupej. No. Takhle to bylo celý týden.
just needs to move on.